Práce na kompletní diagnostice Palackého mostu pokračují. Od března zkoumají potápěči, v jakém stavu jsou podvodní části jeho pilířů. Kontroluje se založení mostu, jeho kamenné obložení a také zásyp speciální, který zde byl instalován po povodních v roce 2002, tak abychom zabránili nejenom zatékání do té konstrukce toho mostu pod hladinou, ale také možnosti příkladně podemletí mostu, usmyknutí a tak dále. Ta prohlídka dopadla dobře, to znamená, konstatujeme, že ty podvodní části pilířů nejsou porušeny a že to obložení těch pilířů, které bylo provedeno, tak je v pořádku a je znova odkontrolováno. Tím ale práce na Palackého mostě nekončí. V následujících měsících tu proběhnou statické zátěžové testy. Další práce budou vrty, které budeme provádět skrz celou konstrukci. To znamená, každý pilíř, které tady máme, tak bude provrtán a tři vrty z nich budou do hloubky až 30 metrů. Je to proto, že podle archivních záznamů, které máme k dispozici, ty pilíře nejsou na skále, ale jsou na štěrkách. To znamená, že zřejmě zde je to dno, původní dno Vltavy hloub a my proto chceme ověřit jednak, jak hluboko dosahuje skála a v jakém je stavu. I přesto, že testy budou probíhat v noci, musí se řidiči připravit na dopravní omezení. Bude to víkend 11. 12. května a 8. 9. června, vždy je to ze soboty na neděli a z neděle na pondělí. V rámci těchto prací bude z mostu kompletně vyloučena jak tramvajová, tak i automobilová doprava. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.